Liberce opět na stejném místě, vítězství v kategorii B18. Které vítězství je pro tebe cennější? Myslím si, že minulý rok to bylo větší drama. Myslím si, že jsme hráli proti lepšímu týmu, ale dobře jsme se na turnaj připravili a doufám, že to bylo vidět, že byla krásná hra, že jsme hráli dobře, ale obou dvou vítězství si cením stejně, protože vyhrát takový turnaj, stolik proti takovým týmům hrát, tak cením si toho velice. V uplynulé sezóně jste s Bohemkou dosáhli na play-off po dlouhé době. Jaké máte cíle do extraligy v příští sezóně? Tak určitě, myslím si, že dostat se do play-off je určitě hlavní cíl. Doufám, že se nám podaří dostat výše, snad lepší umístění než letos. Doufám tak do 5. 6. místa. Jak hodláte oslavit obhajobu titulu v Prague Games? Tak určitě s klukama někam zajdem, většina už je plnoletých, tak si zajdem asi na pivko, nic velkýho, ale doufám, že se nikomu nestane a určitě s přítelkyní budu trávit celý večer a s rodinou. Let's go.